Kozorozi, od někud někam. Část června skutečně můžete mít takovou unilejší, pomalejší, sklidněnou nebo přinucenou ke klidu. Jako by u vás něco končilo, něco chtělo, abyste zatím zavřeli dveře, ačkoliv se vám nemusí zrovna dvakrát chtít. Na druhé straně je ale řešení za těmi dveřmi. Tím, že od někud někam přejdete, najdete řešení, které ještě ve chvíli opouštění toho starého, ještě jste měli tu ruku na klice, možná nebylo ani vidět. A to je na tomto nepříjemné, někdy i děsivé. A takové může být i putování za plánovaným, za svými sny, za něčím vyloženě příjemným. Přesto to je ten malý dolíček, ten příkop, který bude chvíli hrbolatý a nepříjemný a nebude z něj vidět za obzor. Energie, návody a rady máte v červnu čerpat zvenčí od lidí nebo ze zdrojů, z nich jste nadšení, kteří stojí při vás nebo kteří jsou na stejné vlně, protože vy tam patříte také. Nalaďte se na ten úspěch, který je tam za tím příkopem. A učte se od úspěšných. Asi tak bych to zkrátila. Tak mějte úspěšný červen.